Tak lidi, zdravím dalšího dílu na hru Flatout Ultimate Carnage. No a v minulý epizodě se nám teda zpřístupnily nová vozidla, který vlastně jsou no trošičku dražší a neměli jsme na ně peníze, takže jsem za kamerou si na ně viděl. Udělal jsem to teda tak, že jsem spustil nějaký ten závod, který už jsem měl zajetý na ten zlatý pohár. No a jednoduše jsem se otočil do proky směru, no a začal likvidovat svý soupeře, takže asi tolik tomu, no a pravděpodobně je to nejjednodušší způsob, jak vlastně si rychle tady ve Flatoutu vydělat. Takže se normálně otočíte, začnete najíždět v protisměru do svých soupeřů, pár jich zlikvidujete, dejme tomu 6, no a potom teda dostanete nějaký ty peníze. Nevím, kolik jsem jich teda zlikvidoval za ten jeden závod, ale většinou jsem dostal kolem těch 16 až 19 tisíc, takže asi tolik tomu. No a my můžeme jít teda na to. Máme teda na to nový vozidlo už našetřený a ještě nám to zbývá nějaký ty věci, takže logicky bychom si měli koupit nový auto a jít na ně, jenže to zkusíme dojet pomocí tady tohle auta, tady tuhle tu časovku aspoň. No a přišel jsem na jednu věc, a to takovou, že vám na startu toho závodu se vám neodečítá čas, takže proč ztrácet čas rozjezdem, když si můžete prostě takhle couvnout dozadu a čas se vám vlastně začne odpočítávat, až když projedete tu čáru, že jo, tam tu startovací, takže proč to sakra nevyužít, jde se na věc. Tak, fajn, a uvidíme teda, jestli to zvládneme. Cílovej čas je 54 vteřin. Takže se jde na věc. Tak, fajn, dnesky to projedeme tadyhle. Naskočíme zpátky na silnici. Tak jo, tady to bude chtít ostřejší zatáčku. No a do cíle nám zbývá teda už jenom pár vteřinek, ale stihli jsme to na zlatý, na prostě jo, v požadovaný čas, takže první místo tam je. No a teďka už si teda vezmeme, no prostě půjdeme se podívat do autobazaru a koupíme si naše nový auto. Máme teda dispozici tři nový auta, což jsou vlastně tady tyhle, ty myslím. A tohleto první vypadá jako dost dobrá volba, takže investujeme asi do něj. Tak fajn, mrkneme rovnou do tuningu auta, který taky něco sežere, s čímž jsem vlastně počítal, takže na to můžeme rovnou mrknout. Jo, prostě tu pokupujeme nějaký ty věci, co by nám mohly. Vezmeme tady tohle, co nám trochu zvýší tu rychlost. Mrkneme dál, co tu máme. To vezmeme. Tak, fajn, odolnost by se taky docela hodila, a vzhledem k tomu, že to nebylo nějak extra drahý, tak to vezmeme. A jo, ještě tohle nám může něco boostnout, sice váhu nám to trochu vezme, ale tak co už. A počkat, zajímá mě jedna věc, ta cena zůstane, co už. Ještě tady možná nám to boostne tohleto, takže to vezmeme. Můžeme se asi mrknout tadyhle. Možná bych docela ocenil, kdyby ta odolnost byla větší, přesně tak. Fajn, 4K ještě, jo, ještě tady tohleto, proč ne? To jsme byli. Ještě něco vezmeme. Asi ty brzdy.
trochu ovladatelnost zlepšit a co ještě do čeho jsme neinvestovali, he? Jo. Fajn, no. Vypadá to, že nám to teďka hezky lítá pryč ty peníze. Sakra. Ještě jsem si tolik našetřil. Ještě výfuk máme, že jo? Jo, vypadá to, že takhle bychom mohli vyrazit. No tak fajn, jde se na to počkat. Akorát chci udělat jednu věc, že se nejdřív pořádně rozjedeme, že jo? I když, no, možná jsem to mohl zkusit i tak, ale když to ta možnost je, proč to sakra nevyužít, že jo? Tak, fajn, skvělý, ještě jsem si přitom rozflákal auto. No, co se dá dělat? A jde se na věc. Uvidíme, jak to zajedeme, možná to ani s tímhletím vybavením. A, no, prostě s těmahle věcmi nezvládneme, sakra to zatáčení. Ale uvidíme, no, zkusíme. Jestli se to nepovede, tak se to prostě nepovede. No a pokusů máme sakra neomezeně, že jo. Takže asi tolik tomu, jo, samozřejmě. Už jsem málem zapomněl, nitro tu vůbec není. Tak, fajn, skvělý. Excelentní. Tohle jsem vážně neměl v plánu. OK, ještě jednou si to střihneme, protože tohle se opravdu nevyvedlo. Tak jo. Zajdeme se hezky takhle dozadu. Jo, samozřejmě, tentokrát si nerozflákáme úplně auto, chci říct, ale no jo, co se dá dělat, fajn. A teďka to zkusíme projet tak, aby jo, aby jsme tam byli včas, takže jde se na věc. Tak, fajn, OK, pořád jsme na silnici, pořád je to v pohodě. Tak jo, teď je to prostě nejrychlejší tady skočit, akorát to musíte skočit dobře. Abyste se úplně nerosekali, že jo? Tak, fajn, to by bylo. Sakra to zatáčení. No, tohle auto je trochu méně citlivý na ty zatáčky, na to se taky budu muset zvyknout. Tak, fajn, ale vypadá to 54, jo, vypadá to úplně v klidu. Zvládli jsme to na první místo jak nic. Trošku poupgradit na hned to jde, no. I když vlastně my jsme neskoušeli ani s tím původním, že jo, bez upgradeu, no to je fuk. Každopádně na zlato to máme. Co nám to ještě chybí, tohleto. Jdeme hnedka na to, jak máme z krku tady tuhletu část. A pak už jsou před námi jen další závody, takže OK, tady na tuhle trati vážně ideální to naše auto, protože tadyhle je to vážně o té rychlosti. Tady jako moc o té taktice to není, nebo respektive ne taktice, ale o tom vlastně, kudy ma jezdíte, jakýma zkratkama, protože tady je prakticky jen jedna cesta. A sakra, o ano, tak jo, mohli bychom si našetřit trochu víc toho nitra, ale mám takový dojem, že by nás mohli někteří předat, ale vypadá to, že ne, vypadá to, že se drží za námi, možná Sally Taylor teď trochu nabrala. Sakra, blbý kužely, ale jak vidíte v takové rychlosti, nás to dokáže trochu rozhodit, asi to využijeme, to nitro až v třetím kole, zatím je to úplná pohoda, nic se tu neděje. Nikdo není za náma, zatím ani před náma, takže v klidu. S tím ale nepočítám, že bychom samozřejmě jako předjeli o jedno kolo, se může stát maximálně v nějakých závodech, kde je například 5 kol nebo tak něco, takže asi tolik tomu. Tak fajn, jde se na to. No, to nitro nám tak moc dlouho nevydrželo, jak jsem původně chtěl, ale to se dá dělat. Tak, za kolik to máme? 25,16? OK, to se dá. Sakra, dívejte se na to. Jak se to tam začalo kymát, se to auto, excelentní, tak fajn, nejrychlejší čas. Skvělý. Jasný, to bychom měli.
Takže všechno na zlato, tady taky. Já si myslím, že můžeme vyrazit hnedka dál. No, kruci, tady to bude problém, co vezmeme. Abych spíš vzal radši no, nějaký takovýhle tratě přece jenom. I když, ne, to má strašně moc kol, to bych zrovna teďka nerád. Počkat, kolik má tohleto? To má taky dost kol, výborně, možná tyhle. A, 4 kola a tohleto je teda takový to... Jo, sice jich málo těch kol, ale půjdeme spíš tady do tohohle. Jelikož na to by se hodilo jiný auto, s čímž nevím, jestli ho vůbec budu mít. Jestli to bude vůbec podemklý. Tak já s tímhle tím si úplně netroufnu asi na ty tratě. Ale, o, výborně. Možná budeme mít nějaký ten bonus, že jsme mistr drtí kol nebo něco takového. Tady tohleto auto, co je Sofia Martinez, ještě je, koukám v tom obchodě, co jsem se aspoň díval. Tak to bychom pak mohli koupit. Tak, fajn. No, to ovládání tohle auta je trochu horší, ale tak s tím se muselo počítat. Je rychlý jako prase, takže se tolik tomu sakra, ok. Projeli jsme sakra vůbec ty tabule, asi nehádám, že jo? Tak jo, to bylo jenom jedno kolo. To je jako vážně. A já jsem si tam ještě tak hezky, jo, ok, ještě že máme tak rychlý auto, vážně. No, v pohodě. Zatím je to v klidu a největší likvidátor, nice. Bulldozer Frank, a sakra. No, taky nikdy nedojede první, je poslední. Tak jo, jde se na další trať, to má kolik teda? Kolika jsem se nepodíval, zase jedno. Ok, tak tohle bude hodně rychlý. Tak fajn, asi na to najedeme, že jo, co se s ním budeme srát, akorát, že... Jo, skvělý, dobrý, tady se hezky rozsekejte. No, horší je to, že to má jenom jedno kolo. Tady tahle trať. Ale i tak, tady s tímhletím autem. Nemají šanci, sakra. Tak, fajn, tohle by bylo. Jsem docela rád, že jsem si vzal, no, jak říkám, tady tohleto auto. Tak, fajn, s tímhle to stihneme asi úplně bez problému, tyhle závody. Tak jo, nádhera, nakonec jsme se z toho dostali. Ale taky to nebylo úplně příjemný tam být mezi tou tlačenicí těch aut, ale no tak, to si děláš srandu, Jacku. Ani to neskoušej, prosím tě, ani to neskoušej. Tadyhle nepatříš. A nebo taky jo. Akorát teď má nevýhodu Jack, že to bude muset... Jo, trochu objíždět a už ztrácí, úplně ztrácí na té rychlosti a vůbec, jo, opět neměl šanci, tak fajn. Tak jo, počkat, my jsme všechno? A to jsem ani toho tak moc neudělal, sakra, skvělý, no, investice do toho auta se nám pomalu jistě vrací. Tak fajn, poslední trať, nádhera, tohle to odsejpá, to se mi rozhodně líbí. Tak já se po to objedu tadyhle, teďka si to nějak jo, pokusím umístit. Tak fajn. Omlouvám se na menší střih, každopádně můžeme jít dál, tak fajn, teďka se do toho hezky opřeme. Tak jo, vyletíme z auta, nádhera, kruci. Ok, tady tohleto auto, no, to brždění s ním je trochu horší. Tak fajn, tohle pošleme hezky pryč.
Tak jo, a teď jen rychle kupředu. Tak jo, v tom obchodním centru to bude trošičku horší, to vyhýbání se a podobné věci. Ale se snad nějak zvládne. Tak jo, super, zatím to vypadá skvěle. A skvěle jsme i dojeli, tak fajn, tohle by bylo, tohle byla nějaká kolik čtveřice závodů, nebo tak nějak. Myslím si, že bez problému. Tak jo, ok, 12, ještě časovka tady, sakra. Ok, ještě nějaká časovka. Ty časovky mě upřímně moc nebaví, ale tak co se dá dělat, akorát teďka to asi zase vyfailím, protože absolutně nevím, jak se tam jede a... Tak jo lidi, omlouvám se menší střih, každopádně můžeme jít dál, no a jde se na věc, no. Uvidíme, jak to půjde, ta časovka. A jde se na věc. Tak jo. Asi to projedeme, počkej, jak to bude, jo. Takže to vezmeme rovně, nebudeme ztrácet čas nějakou zatáčkou tam. OK, co to sakra bylo teďka, ha? Zajímavý, každopádně jsem rád, že jsem se nějak nerosekal extrémně. Tadyhle budu muset trochu přibrzdit. A jedeme dál, fajn. Tak jo, OK, tady budu muset extrémně brzdit, jasný. Fajn, tadyhle to asi trošku poskočí, nebo ne? Ne, vypadá to, že ne. OK, další zatáčka. Jo, OK, OK, zatím v klidu. Tak co, dojedeme to? Myslím si, že jo. Myslím si, že bychom to mohli. Fajn, stihli jsme to. Jo, bylo to docela v klidu. Čekal jsem toho dost horší. A že to bychom měli další časovku z krku, nádhera, co jsem rozhodně rád, sakra. A musíme jet asi na další ty, no, na další tratě. A začneme asi tady těmahle. Bude to dlouhý, rozhodně nedokončíme v tuhletu epizodu, ale jdeme je vyzkoušet, no. Počkej, to má jenom tři kola? Tak to je zase divný, už se v tom vůbec nevyznám, ale to je fuk. Tak, fajn, skvělý, ta rychlost někdy opravdu je až moc velká, no. Tak, fajn, tady jsme jeli tu časovku, že jo? Takže přesně vím, všechny zkratky a věcičky k tomuhle, ale tohle se mi sakra při té časovce nestalo, čím to asi bude, no? Že tu jezdím ještě jako většího, no to je fuk. Prostě to pojedeme, jak nejlíp to půjde, je to na tři kola, takže bych rád, aby mi to auto aspoň trochu ještě vydrželo. Tak jo, Jack Benton těsně za námi. Nesmíme mu dát sakra vůbec tu příležitost. Musíme to vzít tadyhle, aha, super. Jo, to nás vede hnedka tady přes ten park. Ten park možná taky není úplně špatný, no. Ale už jsem zvyklý na tu cestu vlevo, Levis to tu rozsekal. OK, teprve druhý kolo, Levis si co se sakra dělal. Tak, fajn, ten zadní nárazník, sakra. Ten tam visí jenom tak na vlásku, no. OK. No a teďka už teda jedeme poslední kolo, tadyhle je nějaká budka, ale hlídač v tom asi není, nebo aspoň výběrčí parkovního. Vypadá to, že jsme tu sami, tak fajn.
Tady to hezky skočíme, už to aspoň není žádný bordel, který nás vždycky tak rozsekal. No, ne úplně vždycky, ale většinou, sakra, co jsem tohleto jel. Tak. Teďka toto jenom takhle vezmeme. Nový rekord tratě, jo? OK, v pohodě, to jsem rozhodně spokojený. Tak, fajn, můžeme pokračovat dále. A nejrychlejší čas za buldozer, OK, tak závodit a další kolo. Tak jo, pěkný ten, pěkný billboard tam vlevo. Pěkná reklamní cedule. Tak, fajn zastávka, OK, ta dlouho nevydržela. A vypadá to, že se tu ani nevyplatí rekonstrukce. Kluci, ale no tak, to se vážně dělá srandu. Zase na tři kola, dívejte se, jak to zatáčí, to je opravdu extrém, no. Tak jo, ne, hezky opatrně, projedeme to asi přes ty pneumatiky a Jack Benton, jo, se dostal až tak dopředu. Fajn. Ale no tak, vážně tady se stačí tak jemně vytočit s tímhletím autem. Já vím, už na to nadávám, že je to tak rychlý, ale ta rychlost je tu potřeba, no. Ale já si myslím, že ještě doženeme. Tak to by měli Sophie a teď ještě Jacka. Jacku, nemá to sakra smysl. Vypadni odsud. To sakra, no to jsme úplně nevychytali. Tak, fajn, Jacku, kde jsi zase ujel, ha? Ujel jsi velký kus nebo menší? Ať vím, jak velký ho budu muset ujet. Abych tě dohnal. A že tě sakra doženu. No, alespoň doufám, i když s takovouhle... Ne doženu. Tak fajn, Jack Benton má ale teďka obrovský náskok, no. Tak, vezmu to tadyhle přes ten vrch, teďka klasicky tunelem. A Jack pořád není na dohled. Skvělý, opravdu výtečný. Tak jo, jenom doufám, že mi neupadne kolo během té jízdy, protože... To bych opravdu... skvělý. Ale Jack Benton to asi taky úplně nevychytal, tady koukám. No, jistě, rozsekám se tu tady tenhle ten slow, po každej, co tu uvidím, se asi budu muset rozsekat, jak to tak vidím. A OK, ten komentář asi nebude taky úplně nějak excelentní, ale už jsem docela vyčerpaný z dneška. Což je asi hodně znát, no, na tom komentáři. Každopádně se budeme muset snažit, to ještě zajet na to první místo, že jo? Ale no tak. To si jako vážně dělají srandu, ha? Co mě tak rozhodilo? Tak fajn. Jack Benton je asi na tom... S tím stavem auta podobně jako já, sakra, tady tenhle ten skokánek. Takže se nemusím bát, že jsem prostě nějak extra rozbitej. Či mám nějak to auto poškozený, což je super. A to asi vezmu okolo, protože tam tomu už sakra nevěřím. Ale no tak, opatrně. Skvělý. Dostal jsem se z toho alespoň nějak, když jsem ztratil na rychlosti. Což se ale dalo v té zatáčce předpokládat. Tak jo,
Možná by mě potěšilo, kdyby to spíš rozflákal Jack, ale i tak jsme to dojeli, takže jsem spokojený. Tak, fajn. Nejrychlejší čas, pouze, to se dá dělat. Zajedeme ještě, to má 4 kola, to se ještě zajedu. Ještě to zajedeme, no. A to je asi poslední závod, no, tady v této epizodě, takže jede na věc. Tak jo, ok, neskončili jsme tam tak špatně, což jsem rád, ještě jsme aspoň získali nějaký to nitro. Tak a tady bude zase ten obchodák, že jo, na kruci. Ten obchodák, to je vždycky nejhorší. Tady ty krámy, co se do toho tu, jo, jistě, tady tenhle ten kamenej shit, výborně. Tak jo, vozík, tenhle šel krásně takhle odstřelit. Tak jo, ok. Asi to projedeme na jistotu tady vlevo, kde se má jet, a ne tam nějak s kratkou skrz ten plod a trávník a všet. No prostě plno těch věcí tam. Přes všechno možný. Tak jo, ok. Jo, dobrý, už jsem myslel sakra, že na tom vyletím, ale ne, naštěstí to nebylo stavěný jako skokánek, ale náhodně to tam leželo z toho, jaký jsme to udělali bordel. To samý tohleto, jasný. Tak jo, hezky přes ten obchodák. Jinak je tam ještě, jak jsme už zkoušeli, ten mod Flatout, ten mod Carnage. No spíš Carnage. Ten mod vlastně, co je tady v tom Flatoutu. A upřímně, jako je to super, že tu je, jsem rád, že tu aspoň přidali něco novýho, ne čistě, že vlastně remakeli tu Flatout 2. Že z toho jen neudělali remake, ale přidali to aspoň nějaký ten bonus, a to je ten mod Carnage. Ale asi ho nebudeme jezdit tady v téhletý sérii. Prostě to dokončíme tady tuhletu hlavní kampaň a... Tak, fajn, omlouvám se za tyhle ty střihy. Tak, vezmeme tady tu značku, asi ne, asi ji tam necháme. I když pravděpodobně na značky tady všichni kašlou. Slouží tu maximálně jako překážky, no. Ok, opatrně, sakra, málem jsem do toho narazil. To bych opravdu nerad, tak jo, opatrně. Fajn, že bychom to zkusili tou zkratkou, radši ne, radši v této rychlosti to takhle objedu. Jelikož by to pro nás nemuselo dopadnout dobře. Oh, tohle bylo taky těsný, teďka jsem vážně taky zariskoval. Tak jo, opatrně, Franku, co tu sakra dělá, že jo, ještě s Levisem. Ah, skvělý. Franku, myslím si, že tebe ještě doženu, ještě zvládnu dohnat. Tak jo, dívejte se na to kolo. No, ok. To kolo už není v nejlepším stavu. Chtěl bych ale, aby mi vydrželo do konce závodu. Takže musím věřit, ale no tak, já vážně předjedu toho Franka. No ok, co se dá dělat. Čtvrtý kolo, no. Ale tak. Počkat. Tak přece jenom ho předjedu. Ok. Frank Malko je předjetej. Můžeme se pokusit předjet ještě tady Levise. Burana. Tak, fajn, předjedeme ho. Jo, my jsme ho vážně předjeli. O, kruci, tak tohle bylo epický zakončení, takováhle jízda pozdě. Tak, fajn. No, myslím si, že pro dnešek by to sakra stačilo. Nejrychlejší čas. Tak jo, Leibingová. Největší likvidátor, Mr. Drkiko, Lasely je Bulldozer. Fajn. Jestli vám tahle část líbila, jak říkám, budu moc rád, když dáte like. Po příběhu s Rachátrem kanále odběr. Příště teda doděláme tady tyhle ty tři závody, plus ještě asi něco navíc, předpokládám. A pro tuhle tu část to bude tak vše. Tak, lidi, čaute!